Raděj Honzula bydl na okraji klouskové paseky v nafukovacím stromu. Kdekdo za ním chodil se svým trápením. Když bylo malé, nafoukl červený dupě trošičku, ovšem když bylo větší, nafoukl dutinu dubu jako vzducholoď. Takže se v ní pak žádná starost už nezdála tak velká ani tak těžká. Já bydlím na začátku lesa. Ne, já bydlím na začátku lesa. Že mám pravdu, já mám pravdu, že mám pravdu. Ty máš noru na konci lesa. Ne, ty máš noru na konci lesa. Že mám pravdu, já mám pravdu, že mám pravdu. Každá vyražte ze své nory. Oběhněte les a poznáte, či nora je na jeho konci. Oběhla jsem celý les a na jeho konci je má nora. Tak konec lesa je u mého šípkového keře. Svět nemá začátek ani konec. A proto na něm není nikdo první ani poslední. To bylo řečí, že Honzula zbaví zajíce domýšlivosti. Já jsem pánem Halounského lesa. A je to pořád stejný. Votavu, mám nápad. Přečarujeme zajíce na nějaké veliké zvíře. Vy nemáte rozum, Honzulo. Když z něj bude velké zvíře, tak se v něm to sebevědomí rozplyne a bude normální. Tak vy z něj uděláte slona, jo? To já si vyberu, co ze mě bude. A kolik velkých zvířat znáš, Ondřej? Nejlepší by bylo zajet do zoologické zahrady. Tak jedem, ale hned. Jeden studentský, jdu sem studovat zvířata, víte? Vybrat si, na co mě zítra přečarujou. Co si ty děti dnes nevymyslí? Do zoologické zahrady nedokouknu. Co když si Ondřej vybere ještě potrhlejší zvíře, než je on sám? Hajný má snad přece rozum. Jenže Ondřej má hlavní slovo. Budu slon. Slon je chytrý a má výbornou paměť. Julko, slona neuživíme. Beba, slon nebudu. Nechci mít nos, jak zahradní hadici. Ten má kůži tvrdou, jak porová kůra. A já chci mít hebký kožíšek. Tom by ti bylo teploučko. Pořád si prát bílý koži, to může bavit jenom hlidního medvěda. Chci vidět, jak vypadá žirafa na tom nejhornějším konci. Pomoc! Pomoc! Chci okamžitě dolů, než tady do mě narazí mraky. Teda. Mít takové zuby, to bude lítat liška po stromech jako veverka. Otavo, to neměl Ondřej vůbec vidět. Já. Oběd, prosím. Opovaj se to dotknout. To bych musel jíst i zajíce, že jo? Klokan. To je ono. Skáče stejně rád jako ty a je veliký a má na břiše kapsu. Pomoc, kapsáři! Kapsu nechci, okrádali by mě zloději. Pomoc! Tímhle budu.
Velbloud pouhrbí patří do řádu velkých přežvíkavých surokopitníků. Vejká žvejkajdu a kopita má jako rošláplé sudy. A ty hrby, to má si na strašení. V hrbech má zásoby tuku, tedy jídla. To je koumák. Ráno se nasnídá a oběd s večeří si nosí sebou. Žije a chová se v horkých a suchých oblastech Asie. Votavo, to jsem zvědavej, co to s tebou udělá, až mě jako velblouda budeš muset chovat. Aha! Tak, a už jsme výletníci doma. A zítra ze mě bude velbloud. Velbloud? Ne, ne, ne. No jo, z Ondřeje bude velbloud. A budeme ho chovat. Cože? Velbloud, velbloud, to se lehko řekne, ale abych to kouzlo nepopletl, zmatků už dnes bylo dost. No co, uvidíme, co přinese zítřek.